Tak vás zase vítám. Teď jsme na stránkách Banners Broker a já vás teď naučím, jak si aktivovat svůj balíček, který si koupíte a přes který můžete potom vydělávat. Takže tady máme menu a v menu si najdeme Purchase, což znamená zakoupit. Sjedeme o kolonku níž a tam máme zakoupit balíky, Purchase Packages. Tak na to klikneme. Tak. A teď tady máme 3 typy členství. Nás zajímá zatím jenom standard. Normálně, jako vždy. Takhle se ten balík bude prostě vždycky kupovat, jenom přes standardní členství. Tak. A jak jste se již mohli dočíst na mých stránkách, tak ideálními balíky jsou buď fialový nebo modrý, tak balíčky. Fialový nebo modrý balík je ideální balíček, a nebo vyšší samozřejmě, ale ty už jsou trošku za větší sumy částky, to tady vidíte sami. Tak. Takže my teda přejdeme sem do kolonky Quantity, půjdeme k modrému balíčku, dáme tam 1. Sjedeme teď dolů a dole dáme Buy Now, znamená teď zakoupit. Tak. A teď tady máme Next, na to klepneme. Tím pádem jste to zakoupili. Jak můžete vidět, já tu mám červený vykřičník, to znamená, že nemám dost peněz. Mojí e-wallet, takže zatím mám smůlu, abych to vůbec mohl zakoupit, jak vidíte. Tak. A teď vám ještě ukážu, jak to přesně aktivovat. Takhle jste jenom zakoupili balíček, ale jak ho přímo aktivovat. Tady si najedete v menu na Manage Inventory. Tam dáte View Packages, to znamená prohlédnout balíčky. Tak. A tady máte kód, kdo to zakoupil a tak dále, další data. Tady máte Activated, tak u mě je napsáno Activated, takže už to mám aktivované. Ale když se ho budete zakupovat prvně, tak tam budete mít slovo Activate, tady, přímo tady. A na to klepnete, tím pádem se vám balíček aktivuje. Tak a to by bylo vše, teď jste se naučili, jak aktivovat balíček a to bylo také mým cílem. Tak se mějte a zatím u dalšího videa.